Zdarec lidi, my tady vítáme všechny hokejové nadšence a fanoušky a v dnešním videu nás čeká pokračování naší legendární kariéry Jakuba Peška. A je tady i druhý Pešek. Ahoj, Luky, ahoj. A po minulém utkání, které se odehrálo proti týmu Seattle Kraken, si Jakub Pešek připsal další výhru 4-2 a jeho fanoušci stoupají, jeho značka oblíbí stoupá všechno, akorát Luky ne, ty dovednosti nějak... Potřebujeme se furt vylepšovat, Kubo, furt máme celkový hodnocení 70 a potřebujeme vyhrávat a získávat body pro náš tým. Já jenom podotknu, trenér ti dal úkol, že máš vyhrát 3 z příštích 5 zápasů a můžeš dostat maximálně 2 góly, takže tady v tady tom videu, pokud se Peškovi nebude dařit a nevyhraje a dostane více jak 2 góly, tak ho možná trenér pošle na farmu do týmu Hershey Bears. Lukine, ještě poslední věc, než se pustíme do zápasu proti Edmontonu, ty jsi tam chtěl koupit na začátek to SUVčko, pořádný auto na převoz těch věcí. Ano, Kubo, přesně. A jedna faninka se ti tam ptala, jak zjistíš příjmy, které má tvoje postavička. Máš momentálně 152 853 dolarů. Ale kolik beru přesně na smlouvu, to nevím, to no. Jsme zkoukali Kubo mimo video a nebylo to možné nalézt. Takže pravděpodobně já hned Luky ne, potom se na to nějak podíváme, kolik to tak zhruba je, když to bude simulovat. Nicméně vidíte, že SUVčko, když si Luky koupí za 112 500 dolarů, tak získá trvalý bonus hbitosti, jeden vlastně samostatný únik a minus jedna vykrývání úhlu. Ale furt je to bonus, Luky nemůžeš ho koupit a Luky už má SUVčko, podívej, to budeš drandit teď a Luky ne. Já si myslím, nebude zítem do peny. No to ne. Myslím si, že se můžeme pustit do toho zápasu proti týmu Edmonton Oilers. Lukine, zase trenér Washington Capitals udělal nějaké změny v sestavě, co jsem se koukal, a můžeme vidět Connor McDavid, nejzkušenější hokejista v NHL-ku, který je v současné době i kapitánem týmu Edmonton Oilers. A v současné době ho i vlastně fanoušci přisuzují k Sidneymu Crosbymu a k samotnému Wayneu Gretzkymu, Lukine. Takže Connor McDavid, jeden z nejzkušenějších mladíků, je mu 26 let. Bude to těžká písemka dneska. Čeho dosáhl Connor McDavid, to je prostě neskutečné. A dnes bude za mě největším problémem. A Jakub Pešek bude mít co dělat, aby nedostal více jak 2 góly a připsal si výhru. Takže Lukine, pojďme na to. Budu se snažit. Hráči Capitals vyhráli úvodní hazování, ale my máme Alexe Ovečkina, Lukine. A ten to bude dneska tahat, si myslím. U puku je teď. To doufat. A je to první offside tohoto utkání. Po úvodní minutce už se hráči Edmontonu Oilers ocitli v offside. A teď můžete vidět právě porovnání Connora McDavida a Alexe Ovečkina. Nedíval se, kdo byl lepší Lukin, který byl, jak tam bylo na chvilku to okno. Nevím, ale myslím, že nám to je jasný. Teď tu je Ovečkin a první zákrok na straně golmana Edmontonu Oilers, Kuzněcov. Ten přenechává Karlssonovi, Ovečkin. Na modré čekal Fehrvárej, žádal si o puk, Wilson, Ovečkin. Znovu Karlsson, ten přenechává Fehrvárej mu Ovečkin. Co to je za... Lukine, podívej se. Zpráva, golman je jako řešeto. Ať si ucpe ty díry, Lukine, nějaký fanoušek Brody B, ti moc nevěří tady, a teď je tu střela, která není přestá. Mě dostal ten obrázek. Tak sám, řeše to. Mě dostal ten obrázek toho fanouška Brodyho, Lukine. Já jsem ho radši ani neviděl. Který ti tam říkal, že si máš ucpat ty díry, takže fanoušci ti moc nevěří, Lukine. U puku byl teď Leon Draisaitl. Ale jak kteří fanoušci? Jak kteří fanoušci? Lukine, Leon Draisaitl, německý útočník, taky jeden z nejlepších německých hokejistů, například jako Dennis Seidenberg, další německý obránce. A teď je už u puku Evgenij Kuzněcov, tady ta formace první Washingtonu je už dlouho na ledě, ale zatím nepředvedla nic. Jenom jednu střelu možná. Jednu střelu od Ovečkina. A Ryan Nugent-Hopkins teď nechtěl vyvolovat potičku a upukuje teď Kane a prověří Kane Peška, nakonec nahrává a perfektní Pešek. Skvělé přemístění a je tu faul. Fauloval jsi? Já? Pravděpodobně já určitě ne. Sony Milan. To jsem já, to má vlastně zeřešeta. Sekání. To mě zajímalo, o co se teď jednalo. Ten bylo hit. V tom úniku možná. No, no, to ale to bys, ty jsi měl zákrok, tak to bylo ještě ne, před tím zákrokem, takže tam byla nějaká výhoda, když se tam Kane dostal k samostatnému úniku na tebe. A teď dvouminutové oslabení, no, což je velký 10 kuse. Minut před koncem první třetinky, stav hry mezi Edmontem a Washingtonem, pořád 0-0. A teď je tu střela, ale výborný blok. Vůbec jsem ji neviděl. Ok, to jsou teď upokuje znovu první formace Washington Capitals, která tu je na oslabení. Teď tu je znovu Bjugstad,
ten nakonec střílí a Pešek, perfektní zákrok, zůstal přitisknutý k ledu a to se teď projevilo jako velmi dobré rozhodnutí. Alexiev přišel o kotouč, teď James van Riemsdyk. Pěkně vyvezení puku. TJ Oshie na hranici útočného pásma, ale opět byli hráči Capitals obrání o puk. A teď je tu znovu další střela od hráčů Edmontonu a pokud dobře počítám, tak čtvrtá rána hráčů Oilers a vedle. Jestli máš takové dva zákroky, ale čtyři střely Edmontonu mimo branku, takže zatím velice špatná bilance střel. A to je na přesilovku. No, právě, pravda. U puku je teď Doubt, ale byl obrán o puk, teď to je TJ Oshie, Yamamoto, Ekholm pálí a Pešek dostal do masky, skvělý zákrok, Kukene. By mě zajímalo, jestli když vyhraješ, jestli se tam objeví ten fanoušek Brody zase a řekne, že ty díry si zjemně ucpal už. Jo, zapěnil pěnou montážní. Teď tu je znovu Ekholm, ale výborný Alexiev zachytil kotouč na hranici obraného pásma, ale Bjugstad znovu míří dopředu a prověří Peška. Bjugstad dává na 1-0. Já už jsem se klub přesouval doprava, protože jsem tam viděl tu mezeru. A hráči Oilers využívají přesilovku nějakých ještě 19 sekund jim zbývalo, Lukine, ale tady to byla tvoje chyba. Je to moje, to přiznávám, to je jasné. Tady to bylo opravdu už střela pomalá, až byla, viděl jsi ji, neměl jsi tam nikoho, kdo by ti clonil před tebou, ale stejně. Jak jsem říkal, šel, stahoval jsem se na pravou stranu, protože jsem tam viděl, že ta přihrávka tam prostě musí, tam ona tam prostě nešla. Takže moje chyba. Byla předvídavost taková Peška. Doufejme, že hráči Capitals teď rychle skorují, protože už je tu hra 5-5 a zákrok golmana Steenera v řadách týmu Edmonton Oilers. Já znám jenom Jeffa Skinnera, Lutine, no to je útočník, hrál dřív v Calgary. Já znám Skinnera ze Simpsonových. No toho znám taky. Nicméně tady toho golmana Skinnera Edmontonu nejsem si vědom o něm, no. To jsem ho asi nějak nespozoroval. Murray přijde o kotouč, Niklas Backstrom, švédský center teď velmi tvrdě dohrával hráče Edmontonu. Viděl z toho nebyl gol? No. A teď Ryan Nugent-Hopkins přenechává Kaneovi. A ten nakonec střílí Peška, vypadnul kotou z lapačky, ale má dva zákroky za sebou. Skvělá předvídavost, teď znovu Nugent Hopkins a teď je tu perfektní Pešek. Až se z toho posadil a je tu 2-0. Pešku, co se děje? Nebo viděl jsi to, co tam bylo? Viděl. Přihrávka před bránou. Měl z dva zákroky. Žádný obránce. Já jenom podotknu, že už máš dva góly, ale nemůžeš dostat tady. Jako můžu dostat, ale prostě pak bude trenér. Bude čoromoro. No. Ale já se snažím to bylo, no. Ale i proti tomu zápasu proti Seattle Kraken, kdy Pešek vyhrál 4-2, tak vlastně trenér říkal, že se mu v té brance nedaří a přitom nějakých 10 zákroků. A teď je tu Leon Draisaitl, Peško opět vyplnul kotouč z lapačky. Ale že nemusíš prej Luky nechytit každou střelu, no, aby každá nebyla gólová. Ale teď prostě máš dva úkoly, vyhrát 3 následující zápasy, ve kterých budeš v brance. A nesmíš dostat víc jak dva góly. Takže to je teďka hrozně moc těžký. Takže teď zbývá ještě dvě třetiny. Přesně tak. A minutka ještě do konce první. Takže víš, jaká ta poslední minutka pro tebe je. Minulý Děkuju. Zápas proti Seattle Kraken, tam to bylo také. A teď McDavid střílí, Pešek znovu dva zákroky. A co můžu zatím tak říct, nevím, jestli se budeš souhlasit, že hráči Oilers hrajou líp, Luky, ne? Hrajou líp do obrany, hrajou líp do útoku. Hráči jako Leon Draisaitl, nebo například Draisaitl, Ryan Nugent Hopkins. Skvělá, Lukine, útočná činnost. Je to tak, ale my maximálně, co dokážou washingtonští hráči, tak dostat se do útočného pásma a jenom si tam přihrávat. Já myslím, že budou mít tak 3-4 střely a to byla ta první od Ovečky na první. Jak budou mít tak 7-8, na mě. Typuju. Nicméně střely můžete... No, 11. 11-2, takže Pešek 9 zákroků a hráči Oilers naprosto decimují hráče Washington Capitals a Pešek v brance, jakože na to, že dostal dva góly, tak si furt myslím, že 9 zákroků, máš skvělou bilanci. Hráči... Nebej toho prvního gólu, který byl si tvůj. Beru na moje tříko, byl tvůj. Jasný. Tak. Ale držíš je, to jsem tady překvapený, že Capitals opět nějak nehrají. Alexander Ovečkin není vidět u kotouče mimo ty první 3 minutky za začátku první třetinky. A jediný, kdo tam je vidět, je Niklas Backstrom, ale ten akorát tvrdě dohrává u mantinelu, jo? Ale žádná útočná činnost, teď to je Fehrvári, Kuzněcov opět nevystřelí, ještě tam byl Kuzněcov sražen k ledu, teď to je Hyman. A znovu je tu další útok hráčů Oilers, ale výborně, Martin Fehrvári odzbrojil soupeře a teď už je tu zkušený Alexander Ovečkin, který doufejme, že dá nějaký ten gól, který dodá chemii a odhodlání vyhrát tento zápas pro hokejisty Capitals. Ovečkin nahrává Jensenovi, teď tu je znovu střel od Larse Ellera, ale nenajde svůj cíl Jensen. Fehrvári, Ovečkin, Wilson, ale opět Leon Draisaitl, Lukine, znovu výborně zachytil puk
obraném pásmu. Je tu znovu akce, teď tu je Himan, ten nahrává perfektní práci, předvedl teď McDavid, který dá tyčku. Dá to tyč nebo ho? Dá to tyčka, ok, ne, myslím, že byl tyč. A teď je tu Sonny Milano, který měl jediný faul v tomto utkání zatím v první třetince za to sekání. A teď už se dostal na led a druhá třetinka uplynula skoro, nebo polovina druhé třetinky a Capitals zase ulky ne, nic prostě. Tahají za další provaz. Tahají za další provaz, teď to je Himan. Teď je tu střela, Pešek znovu drží naději, Capitals na výhru v tomto utkání velice vysoko. A mně prostě přijde, že oni se dostanou do šance, ale potom hledají spoluhráče na modré čáře. Pak si, to prostě nahrajou zase dopředu, pak to hledají někdy na středu mezi brankou před skýnerem, ale prostě... Před sebou mají jednoho obránce, jednoho golmana a prostě to tlačí dozadu ty pasy, tak nevím, kde je problém. Stuart Skinner Lukine zatím 3 zákroky měl v tomto utkání, takže zatím má 100% výkon v tomto utkání a teď je tu Bouchard, teď tu je Kane, ale odstaven perfektním hitem. Teď Connor Sheary se snažil vyhodit, Yamato. A teď je tu 3-0 a Pešek už dostal další gol od Ryana Nugenta Hopkinse. Výjezdku tu dělovou ránu. A tady přituhuje druhý gol v utkání Ryan Nugent Hopkins. Už jsme se Kubo dlouho nekoukali nějaký záznam, tak se pojďme na to podívat. Můžeme. Na ten gólový záznam. Zde skryju tady tabuli aspoň. Přihrávka a už nápřeh, vidíš to jo? Pohyb tam byl do leva z mého pohledu, ale prostě... Pešek se snažil přemístit taky rychle mohl, ale ještě ale nemá... Víte, žádný slonící hráč prostě nic. Stojí metr vedle. Nugent Hopkins tam byl zcela osamocen, ale je vidět, že Pešek ještě nemá ty zkušenosti na přemístění tak rychle, že nemá takovou pohyblivost v té brance, chce to nabrat zkušenosti, ale k tomu potřebuje hodně taky... Hodně zápasů a hlavně, aby hráči Capitals hráli jako v úvodních utkáních, ukne třeba proti Seattle Kraken. Tam do toho vlítli jak lovy. Má přesilovku 5-minutovou, tak snad tady bychom to mohli prolomit. Protože ta jen tak nebude končit, že ano? Kane tady atakoval Sonnyho Milana. Hlava do krku spíš. Evander Kane a vyloučení do konce zápasu. No, Lukina, já jsem ten hit neviděl, to bylo do hlavy a krku, ano. Takže tohle to by třeba hráčům Capitals mohl dodat nějakou tu morálku, aby obrátili tento zápas. Mělo. Teď to je Ovečkin. Ten krásně našel Lukina Kuzněcova, ale výborný zákrok Stuarta Skinnera. Vyhození. A 5-3, pozor. Vlastně. Zdržování hry od Matiase Ekholma. To je dlouho nebylo. Matias Ekholm je teď na trestné lavici. Tady musíme vydřít ten gol, nebo dva aspoň, předtíhle přesilovky budou dlouhý, musíme se snažit. Škoda, já se nemůžu přepnout teďka na ně dopředu. Jo, to by lítali goly, 14-4 střely v zápase, což znamená, že máš 11 zákroků a golman Edmonton Stuart Skin. A znovu Kubo. Ty si děláš srandu. Lukine, dvakrát za sebou stržování hry, před chvilkou to byl Matias Ekholm a teď to je Kulak. Doufám, že to nebugne nějak, takže se nebudu furt vyhazovat, to by mě trefilo. Brad Kulak. Ale tam Lukine, myslím, že on byl donucen od TJ Oshieho ten puk vyhodit, protože tam byl atakován uhrazení. A to znamená, že čas, který běží, bude prostě reálný, nebude zrychlený. Takže hráči Capitals, teď jim začíná dlouhá přesilová hra a doufejme ve prospěch Jakuba Peška a rozzuřeného trenéra, že teď Sheary vzal Peškovi kotouč, Pešek si chtěl vyjet z branky, teď už je tu jenom Connor Brown, teď Strome. Pojďme. Cecvi ho připravil o puk, ale Sheary ho zachytil a vyváží znovu kotouč do útočného pásma, Strome v šanci, Brown, co chybělo Wilson tyčka. Au, strašná škoda, že teď Capitals nedokázali proměnit tyto šance v nějaký ten gól a hráčům Capitals pořád pokračuje. Ta přesilovka 5-3, ještě po dobu 4 minutek, TJ Oshie. Teď tu je Tom Wilson, Brown, pořád Brown, ten nakonec hledá Backstrema a je to tu snížení, Lukine, Connor Brown, 7. gol jeho od začátku sezóny. Ale furt se bude hrát 5-3, Kubo, což je paráda. Vůbec nevidí tam jedna přesilovka za to zdržování hry, ale jelikož tam byly dvě, tak pořád budeš mít přesilovku 5-3. Tady byl krásný pas na Backstrema a výborný na Brown Lukine se tam krásně dostal k dorážce a Stuart Skinner bez šance. A víš, čím je problém? Tady tu hru chce hrát i proti 5-5. Pohrát se s těma hráčema. Ale bohužel. Hráči Capitals vypadá, že zatím umí hrát jenom na přesilovky. Takže ještě 2 minutky budeme hrát 5-3, pokud vlastně neskorujeme.
Já budu doufat, že to skórujeme. Doufejme, že to hráči Capitals obrátí toto utkání, protože hráči Oilers hráli skvělý zápas. Connor McDavid, perfektní práce, Ryan Nugent Hopkins to samé. Akorát Lukine si za to můžou tím zdržováním hry. To teď může hrát do karet hráčům Capitals, kteří budou hrát 5 na 3 po dobu 2 minutek. Tak Pešek teď s málem Lukinem měl zdržování hry ty. Už byl na hranici toho mezikruží, kam si můžeš vyjet. Teď to je Evgeni Kuzněcov, backstream. Hledá Conora Sheeryho, ten pálí, ale pozdě. Snažil se mezi betony překvapit Stuarta Skinnera. Tam nikdo vlastně ani neclonil, to bylo přímo na betony. Ty byly sklaplý, takže. A Ryan Nugent Hopkins porovnání, jeden z nejlepších hráčů v Edmontonu, ale na Conora McDavida nemá, co se týče penhalku, tedy bodování kanadského. Teď Murray opět vyhazuje, ale TJ Oshie zachytí po kotouč. Ještě minutka 5 na 3, Lukine za chvilku za minutku tam přijede. Čtvrtý hokejista hráčů Edmontonu Kuzněcov, teď hledá backstream a Ovečkin za brankou, zbytečná nahrávka dle mého názoru. Ovečkin už byl mimo. Vidím to úplně stejně, Kuba. Tam byla krásná pozice na střelu a Ovečkin už byl za bránou. Tam to měl vzít Kuzněcov nebo backstream na sebe, neměl hledat Ovečkina, protože aspoň vybojovali tady v hazování před gol brankou Stuarta Skinnera, ale hazování... Vy teď nepotřebujete, potřebujete střely ruky, ne, dostávat se do těch šancí a na vhazování taky ta bilance vaše není vůbec dobrá. Teď tu je Brown, nahrává Stromemu, tu je opět Connor Sheary, ten má znovu několik možností, hledá, tady to možná byla Lukáš Zasatička, se mi zdá, nejsem si jist. A teď Anthony Manta, backhandová střela, nenajde svůj cíl, teď Strome, Brown, to vypadá velice nadějně, teď dobrý tlak od hráčů Capitals. Connor Sheary ještě udrží puk na hranici středního pásma. 12 vteřin, Kubo, přesilovky 5 na 3. Uvidíme, co myslí ještě Strome, Brown, Manta střílí a výborně Murray zachytil puk, který vyrazil brankář Edmontonu. A teď už je hra 5 na 4 a ještě minutku a půl budou hrát hráči Capitals přesilovku, ale už se též blíží ke konci. Teď Manta a opět skvělý Skinner. Lukine, perfektní zákrok, 6 na konce druhé třetinky Edmontonu. Pořád vede 3-1 nad hráči Capitals. Jsem zvědavý, až skončí přesilovka, tak jestli hráči našeho Washingtonu budou furt mít ten tlak, anebo se zase stav hry převrátí na stranu Edmontonu. No, to uvidím, Lukine, protože... Vám to neuvidím. Matias Ekholm zase zdržování. Chápeš to? Ne, Kubo, opět 5-3, ale nám se to hodí, nám se to líbí tohle. Matias Ekholm, já kdybych byl trenérem Edmontonu, tak bych asi Ekholmovi něco řekl za tohle, to po druhý, Lukine. Já bych udělal mantinely až ke stropu. To jo, menší šance, viď, že by... Nebo přivázat hokejku k noze. Tak opět vhazování před brankou Stuarta Skinnera a hráči Capitals budou znovu hrát přesilovou hru 5-3. Ovečkin měl šanci, vystřel Ovečkine. Bohužel, nevím, na co tam čekal, Kuzněcov. Na pátek. Teď tu je backstream, Ovečkin zlomil hokejku a Ceci vyhazuje. Ceci, co to je za jméno? Ceci. Nevím. Jako jméno pro kočku. No. Ceci. Vrátíme se k zápasu. Ovečkin, teď tu je backstream a je tu snížení na 3-2. Niklas Backstream po krásném pasu, který obdržel od ruského útočníka Alexe Ovečkina, snižuje na 3-2. A pátý gol v této sezóně pro tohoto švédského centra. Skvělá bilance, Lukine, backstream, Ovečkin, Kuzněcov, nezastavitelné trio. Akorát tím to vždycky trvá, než si sednou v tom utkání, než se dostanou do těch šancí. Ale krásný zpracování, tady to bylo v pěkném úhlu a golman se nepřitisk vlastně k tyči. A je to pěkný gol, Kuba. Akorát mě teď překvapilo, Lukine, že tam byla tabulka, týmový lídři, Alex Ovečkin, 23 bodů, ale druhý je Anthony Manta, který jich má pouhých 8. Tak si vám kolik procent toho útoku tvoří Ovečkin jenom ve Washingtonu. Hodně, Kubo, hodně. Teď tu je ale znovu šance, Oshie pálí, ale Skinner vyráží. Ekholm, Lukine teď už znovu vyhazuje, doufejme, že to nebude na další zdržování hry. Ale pozor teď na Browna, teď udělal chybu, Pešek nemusel zasahovat a posledních 12 sekund přesilovky, pak už se hra vrátí opět na 5 na 5. Po dlouhé době. A teď tu bylo srkání, se mi zdálo, na Browna, ale sudí to nepovažovali za nějaký nedovolený zákrok a hra se opět, jak říkal Lukin, vrátí, že bude znovu 5 na 5. A teď je tu TJ Oshie, který přenechává Brownovi, Strome střílí, trefil Skinnera do masky a teď se bude jenom rozehrávat před brankou tohoto zkušeného golmana Edmontonu Oilers. Ale spolu jsme využili ty přesilovky, snížili, jak to šlo na 3-2 a teď už stačí jenom nějaký gol dorovnat
a držet si to a třeba štěstíčko nám dopřeje. Na... Doufejme, no, že štěstí bude přát Peškovi, když furt může splnit ten jeden úkol, vyhrát další tři utkání, ale ten, že může dostat maximálně dva góly, to už neodmažu. Na tom nic neuděláš, tak se snažně dostat další. Nicméně, teď si neměl ale žádný zákrok, Lukine, po tu dobu, co byly... Víš, to bývá. Po tu dobu, co byly přesilovky 5-3, 5-4 u hráčů Capitals, tak ty si nešáhl na kotouč, což je chyba. Protože ty zase se do toho trošku dostaneš a přitom si měl skvělý úvod. Teď to je Yamoto. A teď pozor na tuto střelu, kterou nakonec výborně zablokoval Connor Brown a Niklas Backstrom už nic nevymyslí. Je tady konec druhé třetinky a stav je 3-2 pro Edmonton. Ve druhé třetině jsme snížili o dva góly na 3-2 a uvidíme, jak se nám bude dařit dál. Pojďme se podívat na statistiky, Kubo. Jak to vypadá? 17-14, tak hráči Capitals obrátili zápas, co se týče bilancí ve střelách. A Edmonton si vystřelil vlastně jenom třikrát. Vystřelil třikrát, akorát to bylo ještě před těmi faulama Luky. Jenom mě docela dostalo, jak Alex Ovečkin zlomil tu hokejku, takže tam ještě fakt leželo až do konce utkání, že se tam nepřerušila hra, že opravdu to bylo nahoru dolů a i přesto se hráči Edmonton nedokázali to prosadit. To známe z naší kariéry za Bostonku. To známe. Takže opět na vhazování byl Evgeni Kuzněcov a byl úspěšný. Skvělá bilance tohoto ruského útočníka, který teď hájí centr, ale někdy si Luky nevměňuje pozice s Backstrom, že někdy je na centru Backstrom, někdy tam je Kuzněcov, ale teď tam byl Kuzněcov. Nevím, jestli trenér mění nějak ty formace, nicméně teď to je Tom Wilson, ten nechává Alexi Ovečkinovi, ten krásně našel šance. Kuzněcova a je to 3-3, neskutečný blafank od Kuzněcova a jak jsem říkal, Alex Ovečkin, Backstrom a Kuzněcov, to je prostě trio, kterého se právě začínají obávat všichni hráči ve vaší divizi, protože podívej se tu na špagátu, ta klička, ta neměla chybu, to bylo jak Sidney Crosbyho backhandová krása, Luky, když jsme predikovali mistrovství světa 2023, to byla paráda. A tak jak se dařilo mě na začátku zápasu, tak se daří teďka Washingtonu celému týmu. Je vidět, no, že ty přesilovky jim dodali to odhodlání a teď si myslím, že máte tu šanci vyhrát větší byt. Výborný Kuzněcov ho tam teď narazil k ledu a ještě škoda, že nedal gól. Když jsme byli v tom porovnání, co říkali, že se snaží celý tým teďka, tak je zapotřebí se vracet i do obrany, nepropadat tam, protože tak vlastně vznikají ty góly. To je pravda, no. Viděli jsme další zákrok Peška, je tu gól. Himan dal na 4-3. Já jsem něco říkal. Zach Himan, šestý gól v této sezóně. Tam jsem vlastně zachytil ten puk, ten se odrazil od betonu a pak nějak přeskočil ještě dorážkou ten beton. To je škoda, to je veliká škoda, protože jsem ještě říkal, že vy máte větší šanci z tohoto utkání brát 3 body. Ale třeba, Kubo? Bohužel nedá se nic dělat, hráči Edmontonu po dlouhé době prověřili Peška, ten sice měl jeden zákrok, ale potom hráči Edmontonu z dorážky překonali Peška a nám běží posledních 14 minutek a hráči Edmontonu vyhrávají 4-3 nad hráči Capitals. Teď naštěstí došlo k přizdvihnutí hokejky Toma Wilsona v obraně a Kuzněcov teď hledá Wilsona právě, ale ten jenom trafil golmana připraveného v řadách Edmontonu Stuarta Skinnera a bude se vhazovat před brankou tohoto zkušeného golmana. Vyhrázel ani 12 kulesí, Kubo, takže celkem vyrovnané. To ano. A teď je opět navazování Niklas Backstrom místo Kuzněcova. Tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Backstrom tentokrát prohrál Matias Ekholm, Ceci. Ten si nabíhá, už je v útočném pásmu, ale teď se na něj pustili 3 hráči Capitals a obrali ho o puk. Teď je Nugent Hopkins, ten střílí opět střela, která nenašla branku Peška, ale Pešek v pozoru. Teď Martin Fehervary, Backstrom, teď tu je Connor Sheary, ale opět byl obran o puk před útočným pásmem a Ryan Nugent Hopkins byl obran též o kutouč Martinem Fehervarym. Skvělá práce tohoto slovenského obránce. Teď přečíslení na druhé straně, tak už ne. Connor Sheary udělal blafák, ale potom ho narazil k hrazení Matias Ekholm, teď Brown v Hervary. Nahrávka na Jensena a tady to bylo dobré, kdyby tam byl někdo na tečůky, nebo někdo celo nějaký se ten puk poskočil, ale chtělo to, jak říkáš, teč. Škoda, jestli tam hráči Capitals nenajeli. Trenér zavelel, musíme dát gól. To by se měli. Bude se opět hazovat před brankou Stuarta Skinnera. Teď můžeme vidět nadcházející zápasy Edmontonu, domácí Arizona. To bude taky těžké řešit pro ně. To ano. A mě překvapilo, že v porovnání tady Ovečkin roztratil McDavida a jeho ikonka jenom zmizela. Takže
upukuje teď Murray, ten nahrává Draisaitlovi, teď to je McDavid právě upukuje ten pešek s hokejkou na poslední vyrazil takovou zbloudilou střelu, která nakonec šla do branky Jakuba Peška, Kuzněcov, Martin Fehervári, Ovečkin. Uvidíme, co vymyslí. Zatím nemá žádný gól na svém kontě, ale má dvě asistence, takže splnil práci jakožto kapitána svého týmu. A nám běží poslední tři minutky tohoto utkání a hráči Edmontonu pořád vyhrávají díky tomu gólu, který dali z úvodních sekund třetí třetinky hráči Oilers. A Pešek už se kouká na střídečku, jestli trenér zavelí. No, doufám, Pešku, pojď ven. Doufám, že ti tam půjde vlíst, Luky, ne? Jako minule ti to nešlo právě se tam dostat. Nicméně Ovečkin, Wilson, teď tvoje Sandin. Minutka do konce, Luky, minuta do konce. Pešek už si pomalu povíjíždí, čeká na rozhodnutí. Ale trenér zatím ještě neodvolává golmana z branky. Teď tu je Ryan Nugent-Hopkins, Murray. Ten nahrává Yamotovi, teď tu je ještě Foglí. Luky, nevrať se do brány. V pořádku. Teď nakonec střelá ještě výborný Pešek. Ty krása. Já už jsem měl strach, ty jsi byl za těma kruhama na vhazování, Luky, a na tebe byl nájezd. Všechno v pořádku. Ale naštěstí, Luky, Edmonton je osmej v ligový tabulce. To, že je osmej, tak si s nima hrajeme docela vyrovnaný zápas. To ano. Pešek, 13 zákroků, Luky, i když tady prohraješ, tak si myslím, že se jedná o tvůj jeden z nejlepších utkání, co se zákroků týče, tam opravdu... Hodně střel, hodně zákroků. Tady rozhodla ta první třetina, kdy bohužel hráči Capitals nedokázali využít žádné z jejich šancí a zprostředkovat je v gól. Tak pojďte, Washington. Je to ještě backstream, Jensen, teď zlomená hokejka, která končí až u golmana Steenera, Sheary, Sandin, Connor Sheary ještě snažil se mezi betony. A je tu bitka nebo ne? Ne, za kovou hokejku. Ne, má frajera tam za kovou hokejku. Takhle. Connor, myslím teda, nebo ne? Connor Sheary. Tak ne, jasně. Ne, Ceci ho tam srazil k ledu. Ale to byl tvrdý hit, Luky, ne, ten myslím si, že by se dal i písknout, podívej se na to. Connor Sheary, dva spoluhráči mu tam musí pomáhat, aby se dostal do kabin. A 19,3 vteřiny. Já jsem čekal, že budeme teda na střídačce, že nás trenér. Já taky, ale Matthias Ekholm ještě rozjíždí v jednu z posledních akcí tohoto zápasu. Ale Nugent Hopkins už je u puku, ale byl sražen k ledu a teď leží na ledě právě Nugent Hopkins. Posledních 7 vteřin tohoto zápasu. Teď tu je Ceci, Backstrom, Brown, pojďte Capital, zkuste něco, Backstrom, střílej, Backstrom, zablokovaná hůl. A tady už se nic dít nebude. Bohužel. Je tu konec tohoto zápasu, ve kterém Pešek stál proti hokejistům Edmonton Oilers v čele se skvělým Connorem McDavidem. A hráči Oilers se radují a hráči Capitals opět jim stéká z tváří. Jenom slzy, Luky, krev, pot a slzy. Přesně tak. Tady vidíme maskota Oilers. Jak to myslíš? Zasloužená výhra nebo nezasloužená? Tak já myslím, že ta výhra je zasloužená. Měli jsme se snažit celou dobu takhle, ne až prostě, když jsme prohrávali 2-0, 3-0. Jsem stejného názoru. Kdyby hráči Capitals hrali tak, jako hrali v přesilovce 5-3 a potom, jak hrali v posledních minutkách třetí třetiny, i když mají 28 střel prostě, tak ty trestý minuty 21-2, byl tam jenom ten fall Sonnyho Milána. Lukinem, pojďme se už pustit do posledního menu, ať se rozloučíme s našimi fanoušky. Teď bude sprďák od trenéra. Doufám, že ne, no. Ale bude, Kubo, to se doufejme, že ne. Opět Lukine, jak už říkám v každém videu, Alex Ovečkin smutně kráčí před Jakubem Peškem a další prohra pro našeho golmana. Jsme na C-čku, Kubo, to, což je zlatý střed. Teď oblíbenost, Lukine, trošku ten fanoušek, jak ti tam na začátku psal Brody, jak ti tam psal, že si máš zalepit díry, doufejme, že aspoň on poznal, že nejsi tak hrozný. Je to rozhovor. Trenér, pojďme na farmu pás ovce. Tak, Kubo. To nebyl výkon, jak jsem toho čekal, myslel jsem, že zastavíš jeden nebo dva další puky. Poslední dva západ budu spít trápení, nějak se mi nic nedaří. Pokud se ti nebude nic trávit, budeš v pohodě, či vrchem to zapomeneš tím líp. Tak to není tak hrozný, no. Tím naskle, trenére. Ale že nic neřekne o svým týmu, mě by zajímalo, jestli takhle mluví Lukine, jestli domlouvá i spoluhráčům. Nebo jenom Jakubu Peškovi. Jen to já takhle odkydám. No, právě. Nicméně nám tedy se tady ta epizoda dostala ke konci a pokud se vám video líbilo, tak budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu, palec nahoru, pokud se vám nelíbilo, tak palec dolů, nějaký komentář, Jakubu Peškovi zlepšit náladu, popřípadě odběr, ale teď už vám popřejeme jenom hezký zbytek dne. A chceme vám ještě poděkovat za 400 odběratelů, Kubo. Přesně moc tak, za 400 odběratelů, moc krát děkujeme a teď už se mějte krásně, tak ahoj. Ahoj.